tři čtvrtě na devět večer. Já už jsem nějaký ospalý, Hergot. Tak, zapneme hru. Soma. Continue new game, loot game options. Počkáme, kamarádi. Skoro bylo. Počkáme, kamarádi, malou chvíli, než nám to opět naběhne. A budeme pěkně pokračovat. Tak, co je s tím pochcaným Twitchem? Twitch... Furt to neukazuje, že jsem online, kurva. Tam to mimochodem i včera dělalo nějaký problém zpočátku, tak doufám, že se to dnes nebude opakovat. Že to dneska nebude opakovat, uvidíme, věřím tomu, že ne. Tak, vidím, že už mě to tady ukazuje, že vysíláme. Ano, už i Twitch mi ukazuje jako aplikace mobilu, že vysíláme. Takže, a už mi to dokonce i nahlásilo. Takže budu doufat, že vše šlape a že všum, že, nevím mluvit dneska, že vše šlape a vše funguje tak, jako má. Kamarádi, tohle je již třetí livestream, třetí díl této Gamesy, která teda hlavně včera byla plná zvratu, jako předešlý díl. Dozvěděli jsme se, ty vole, že jsme napůl taky nějací pojebaný roboti, nebo že umíme minimálně dýchat pod vodou, jestli je to tím, že na sobě máme nějaký speciální oblek. Dozvěděli jsme se, že vlastně ta holčina, která, ty vole, s náma mluví, takže to taky nějaký robot, dokonce robot ve tvaru, ty vole, koně, nebo psa, nebo prasete, nebo co to bylo. Ale šikámo, zdravím tě, počítám tady, že už všechno funguje, takže já dám continue a vrhneme se na to. Vítám vás tady všechny, co nyní koukáte na Twitchi naživo, tak vítám i vás, co koukáte z záznamu na YouTubeku. Peťo, zdravím tě, kámo, a já, aby tady byla lepší atmosféra, tak vypnu světlo. A já to zkusím vypnout, to světlo. Já tady mám na to takovej speciální dálkový ovladač. Tady tohle je můj dálkový ovladač na vypínání světla na dálku. Tak, dobrý, výtečně. A my můžeme, kamarádi, pokračovat v hororové krasové jízdě. Tak, Aleš, Peťa Schiller, Tomáš Kapržabák bylo, v tom je zraním tě, Radeček, Kokostore, všechny vás zdravím, kamarádi, dneska teda jdeme poměrně brzo, je 8:45, ale to nevadí. A my tady budeme pokračovat. Ten příběh je opravdu velice takový jakože zvláštní, spletitej, vetchej, plesnivej a je asi poměrně hodně těžký. Hej, když mi píšete na Facebooku, tak musíte vědět, že mám ban, kurva, do 17. nebo do 16. A fakt asi nemá cenu to vysvětlovat, ale zkrátka jsme úplně někde v prdeli, ty vole, pod vodou. A musíme bojovat o přežití, kamarádi. Je to horor, takže prostě rozumíme si. Prostě je to horor, takže to je o přežití a o tohle všechno. Konečně normální čas, že nemusím mít po 10 minutách spát. Kámo, jasný, dneska se zadařilo, že jsem mohl streamovat dřív, takže úterky a soboty mám totiž volný dny, že nechodím cvičit, no, takže... Se, prostě to tak vyšlo a my tedy, kamarádi, pokračujeme. Já jenom doufám, že tak, jak to bylo včera, takže se to nebude opakovat i dnes, kde tedy asi prvních 20 minut nebo možná půl hodiny jsem bloudil tady v hlubinách a nevěděl jsem, kam mám jít. Včera jsem bloudil tam v nějaké té ty vole místnosti, no, v té obří hale a vůbec jsem nevěděl absolutně, co mám dělat. Víš, co na zítra čeká? Bohužel mě čeká leg day, tebe myslím, kámo, taky, no, což je v prdeli. Atlantikusy, zdravím tě, hele, Atlantikusy, ty jsi teďka tady u tebe, jsem pod vodou, řekni mi, kurva, kam mám jít a co mám dělat. Ale počítám, že asi budu muset jít dál tady tu dma. Radeček, Carlos, kam ti mám napsat, abych si koupil to předsevzetí, díky. Radečku, klidně přímo na WhatsApp. To je ideální, protože tam vlastně komunikuju se všema klientama. Ještě mám pár volných míst, nebo pár, jako ještě mám ty volné místa, nebudu kecat, jako že jich je pár. Není teda úplně hodně, jako už hodně lidí se ozvalo, z toho samozřejmě ještě není, kteří do toho půjdou nebo ne, přece jenom to není jen z jejich strany, ale i z mé strany, aby to všechno fungovalo a bla bla bla. Takže Radečku, buď přímo na WhatsApp, nebo klidně e-mail, jo, kamkoliv. Pokud na WhatsApp, tak si píš 774 650 666 a tam už přímo potom vlastně i ta spolupráce, kde spolu komunikujeme.
Kdybys měl chytrou žárovku, mohl bys ovládat lampy z mobilu. Hovno, to existuje nějaký takový bullshit. A to už jsou pičoviny navíc. Tady tenhle parchan, myslím, ne, ten je hodnej, ten je zelený. Fakt to ty vole vypadá dobře. Já už jenom čekám, kdy tady propluje nějaký obří megalodon, nebo krakatice, kraken, vole, nebo nějaký takový jiný bullshit. No, uvidíme, co se bude dít dále, kamarádi. Mimochodem včera, krom toho, že tam byl takový ten obrovský robot zabiják, tak tam byl i nějaký... Do prdele, přesně tady tenhle kripl. Kde je do píči? Co to bylo? Hej, přesně tady ten, o tom jsem teďka mluvil, viděli jste toho parchanta? Fuj! Parchant jeden jakýsi. Bolí mě po včerejšku hrb. To je normální, hlavní, že je válka horší a že žijeme. Fuj! Co tohle bylo za kripla? To byli takový ti napůl roboti, napůl lidi, ti, co jsme potkávali, jak umírali, ne? Že jo, to bylo určitě ty vole ono. Tak jo, my tedy pokračujeme dále. Tak, otevře boudu. Technika nebyla absolutně žádná. U těch 160 kilo, kámo, to bylo jako v piči, jo, to úplně, to jako jo. Těch 140, tam to bylo fakt jako ještě přijatelný, jo, tam to bylo takový na hraně. Samozřejmě vždycky, když zvedáš těžkou váhu, tak prostě ta technika nikdy nebude dobrá, jo. Nebo jako skvělý, excelentní, jo. Bylo to, aby byla tak nějak obstojná, jo. Což u těch 140 byla jako v pohodě, těch 150 bylo na hraně a těch 160 už bylo v piči, no. A to i já včera, jak jsem vzal těch 240, tak to bylo úplně v prdeli, jo. Na druhou stranu, pokud chceš zvedat těžký váhy, chceš se posouvat, tak musíš zkoušet ty maximálky, k tomu to prostě patří, jo. Ale to je samozřejmě každýho věc, každýho názor, jo. Když nějaký trumpera řekne, ne, tohle je špatně, tak jako víš co, no, mu to nemůžeš brát. Nebo oposad do piči, třeba. Vidíte, jaký máme kurva ruce, vole, jaký si vaginální. A tak vzhledem k tomu, že umíme dejchat pod vodou, tak je to asi normální. Dnes běží od Sony charitativní livestream a nechápu, že tě nepozvali. Teď tam je Hector a hraje GTA a už vybrali donate přes 250 000, ty vole. No, že mě nepozvali, kámo, teď já jsem takhle malinká, vole, rybička v rybníku, vole, víš co, to. Ty vole, tam pozvou prostě... Tam pozvou buď známý osobnosti, anebo lidi, co mají na YouTubeku aspoň třeba těch 100, 150 nebo ani kolik tisíc odběratelů, a ne, ty vole, kolik máme, já 16 200, nebo kolik mám. Vlastně to je úplně, vole, víš co. To třeba já si jim kámo vůbec nedivím. Tak dobrý, zatím je teďka zase klid. Prej malá rybička, takový alfa sumec. A tak alfa sumec, nebo alfa vole kapr, nebo cokoliv, to spíš třeba jako tady v téhle komunitě, jako fitness a kulturistiky, jo, třeba jako, že mě tak nějak lidi znají, jo, ale v tom odvětví hraní her, jako PlayStation a tak, tak to vůbec, vole, kámo, to vůbec. Co to zase je, do prdele? Už jde. Co si mám kurva dělat? Jdeme mu rozbít trošku. Do prdele, no tak ty... Ty pičo. Ty vole, mé srdce. No já bych řekl, plankton nešedý pička, nic vezlen, kámo. No však jasný, ale u toho hraní her, to s tebou, kámo, souhlasím prostě. U toho hraní her... Hele. Je to jen taková asi moje... Ty pičo, kdo rožnul? Je tady poltergeist nebo něco? Hele, je tady asi, nebo takhle, je to pouze můj názor, jo, ale třeba v tom odvětví kulturistiky a fitness, tady v Česku si myslím, že tak nějak známej jsem rozumně a málo, ale jsem, jo, ale zdůrazním, že málo, ale prostě v podvědomí lidí jsem, jo, popravdě už dlouho jsem nepřišel někam do fitka, kde by mě někdo nepoznal, jo, ať to zní jakkoliv namýšleně blablabla, jo, ale pokud jde o hraní her,
streameři, live streameři, youtubeři, tak to je v Česku minimálně 100 lidí, kteří prostě jsou známější než já, možná třeba 150, 200, možná 300, 500, já fakt nevím, jo, to jsem takhle plácl. Takže jasný, víš co, ale já zkusím znovu použít vypínač. Kurva. Tak, snad už tentokrát Poltergeist ale nebude zlobit. Teď si rybíčka, ale až budou ty profi fotky, tak tě veme jak do toho nového filmu a budeš za hvězdu. Ten už se natáčí, ten už bude za chvilku kam natočenej, ale třeba nějaký jiný. Ale jak říkám, to musíš to fakt brát tak, jako že jsou, že ta skupina sorta lidí v tom daném odvětví, víš co. Tak to prostě musíš brát. Fuj ale, tak. Očividně nás tady teda sleduje nějaký podvodní parchant. Tato, ale už od něj budeme. Budeme mít pokoj. Co to? Kurva je za zvuk. Prdele, vole. Hej. Shark, no konečně. Sice teda jen kladivoun. Ale jako i ten se počítá, hele pěkný, pěkný, kladivoun, pěkný, kamarád. Kladivouni, pokud se nepletu, tak nepatří mezi agresivní žraloky, takže ten by nás kousnul do prdele nebo někam neměl. Hele, tak dobrý. Jinak to s tím světlem nechápu teda, no. Jako kdo tady rozsvítil, vole, nebo jak by řekli Moraváci do žnulu. Asi počítám, že se mám dostat. Jo. Se mám dostat tady do tohohle, tady do téhle budovy. No budovy, já nevím, co to je, ty vole. To je jako nějakej tanker, vole, co se potopil. Teda tanker nějaká, ty vole. Ale ten rop, ta ropná stanice, vole, nebo... No nevím. Ale, že by tu dma? Ano, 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 ano. Tady je klid. Tady je zamčeno. Půjdeš do kina na to Aquamana, to je poslední asi velký film tohoto roku, že? Myslím, teďka někdy to mají v kinech, ještě před Vánocema, ne? Hele, asi bych na to chtěl jít, jo, vzhledem k tomu, že je to komiksárna a velice dobře hodnocená tohle. Asi jo. Příští by mohlo být tělocvična a okukování chlapů ženskýma a naopak, jak to vnímají holky a kluci. Hele, to není špatný, kámo, to není vůbec špatný. Jestli si to zapamatuju, nebo si to zapamatuje Péťa, tak klidně, klidně. To jako může být zajímavý, vtipný téma. To když tak mi, kámo, připomeň. A jo, to by byla sranda, u toho jako, to bychom se zase zasmáli. Podle mě je poslední možnost pro DC ten Aquaman. Tak já už jsem četl recenze, že James Wan zachrání DC Comics, no tak... Piče, otevř... Kurva. Dobrý. Ta hra se ukládá, výtečně. Tak máme najít nějakého vesla nebo co? Hra se znovu ukládá. Co to kurva, co? Co to bylo?
To byl nějaký ten parchan, nebo se mi to zdálo? Děláš se mě prdel, že tady někde je? Tyhle, to byl zase v kurva. Ježíš, ale to je kripl, ten hej, a ten mě fakt teďka vyděsil, vole. Teďka jako fakt, ještě jsem byl na záchodě na velké, kripl. Než se začal streamovat, protože tohle mě ty vole jakože... Tohle mě jakože fakt vyděsilo, ty vole. Pičus jeden. Hej, běžte s tímhle... Běžte tady s těma lékačkám do prdele. Jsem se asi posral za tebe. Hej, ale já jsem se, kámo, fakt tak lekal, jsem vůbec nečekal, ty vole. Já jsem jako viděl, že tam někde říkám, dobrý, ten je začne naha. Kurva, schovej se. Já jsem říkal, ten je začne nahánět nebo něco, ale jak se teleportuje ten pičus. Já potřebuji zastrčit prstík někam do toho... Víte kam? Běž do prdele. Ať jde do prdele. Kurva, ten je sere. Potřebujeme tady zase najít nějakou dírku, do které můžeme strčit prstík. Ať to zní kamarádi jakoliv uchylně, tak takhle se v téhle hře healuje. Prostě najdete si dírku a strčíte tam prstík. Hovno, teď už tam dokonce strkáme celou ruku, tyjo. Jako teď už začíná to být pěkně uchylný. Ale tak to opravdu je. Kubo, zdravím tě, Kubo, škoda, že jsi tady nebyl tak 3 minuty zpátky, protože jsem dostal celkem slušný infarkt, to bylo poměrně vtipný. Hra začíná poměrně přiostřovat. A fakt teda ve mně hrklo. A jinak ještě jednou tě zdravím, Kubo, kámo. Ty vole, ještě teď mi ale buší srdce normálně, nebo já nevím, co to tam mám. Ne, srdce mám páteř vlastně, nebo. Potřebujeme zas najít tu dírku. Kde je? To je kripl! Tady jsem byl nebo ne? Ty vole, ve mně hrklo. Wait, what? Safety locks are blocking the vessel's release. Are you kidding? How much more of an emergency could this ship be in? It's on the bottom of the sea. Take a look at the engine room. Mimochodem, tahle rachotina. Tady ta baba je totiž taky android. Ona je taky robot. Jsme si právě mysleli, že je to člověk a že nás jakože zachrání. Don't look at them or get too close. It'll mess with your circuits. Oh, shit. Tiberius, zdravím tě, kámo. Infarkt dostáváš pravidelně, ale kouknu na záznam. Jo, možná to ještě tady bude, ale to fakt, to jsem vůbec nečekal, tyjo. To fakt jako jsem, ty vole, vykřikl jak, nevím, jak vagina. Dobře, jdeme to vyřešit. Je tady furt ten... Hej, ať jde do prdele. Já se na něho nesmím koukat. Kde je? Hej, jestli se tady zas někde ukáže, ty vole. Dobrý. Dobrý, umřeli jsme.
ale teď jsem se až tak nalekl, jako teď prostě... A to je stejně, hej, ale jako na rovinu, kamarádi, tohle stejně je v těch hrách jako hrozná hajzlárna, ale jakože hrozná, když se prostě před vás někdo teleportuje, jo, prostě se před váma nějak zjeví, tak je jasný, že se vylekáte, to je prostě hrozná hajzlárna, vole. Ale jako je to dobrý, jako neříkám, ale fakt je to hajzlárna, vole. A dobrý, jsem teďka tady. Asi tu otázku slýcháváš často, ale a mohl bych si to najít na netu. Ale o co se v té hře jedná? Něco na motiv bitvy z druhé války? Aha, tak asi ne. Kámo, je to horor, že máš něco pochcaného s mozkem, vole, a prostě všetci lidi se proměnili, ty vole, v napůl roboty a frnda, která se s tebou baví, tak je napůl robotická prasnice nebo co. A celý je to o tím, že hledáš i androidní vagínu. Ne, já nevím, kámo, prostě ten příběh je hodně jakože zvláštní. Lásky plná hra, chytne tě, běž do hajzlu, chytne tě za ruce, možná i za kule. Ať jde do hajzlu. Prstík, kamarádi, dejte se, tady musíme narvat prstík. Teď už tam narveme teda celou pěst. Jako tvůrci té hry museli koukat na slušný péčka, teda to se musí nechat. Chápu, hororovka, přesně tak, kámo. A ať jde do prdele. A jde do hajzu. Zavří dveře. Dobrý. Já doufám, že si ten robot neumí ty dveře otvírat. Vole, zdrhej. Kam mám jít dál? Co to? Otevř to, zdrhej. Dobrý. Ty hodně puší srdce, já úplně čekám nějakou hajzlárnu. Vávrach telefonu. Hej, možná bude dubbing do Kingdom Come, Aleši, nevím, jestli jsi to slyšel, ale Vávra schání nějaký ty vole ty... Vávra schání nějaký lidi na dubbing. A jako neřekl na co, že je to prý přísně tajný, jo. Ale tak na co by Vávra scháněl asi dabéry, jo. Dobře, tady jsem... Kurva, tady nemůžu být špatně. Vždyť jsem odsaď přišel, ty vole. No tak děláš si ze mě čurinu. Come on. Omlouvám se. Dobře, takže tady asi teďka ještě nemůžu. Tady máme něco. Hovno! Jasný. To je to, co to žere tu elektriku. Hej, to jsou totiž prostě nějací roboti. To já nevím co, nějaká umělá inteligence prostě. Vetřelecká a ona, vole... Jo, jsem si něco posral. Nebo... Běž do hajzlu. Kurva. Prdel, vole, internice. Ty pičovka, jsme sem přišli, musíme do té ponorky zpátky. Kde to bylo? Vole, hned za mnou, ty vole. Kurva, odkud jsme sem přišli. No prdele, já úplně ho za sebou slyším a cítím, vole. A ještě jak ta... Kurva. Ať mě nechá bejt. On gryže. Já chuju bobr. Já ty chuju bobře. Já skurvy si nebobře. Fajn, bobe. Kurva, ty jsme to, ty vole, jsme v ponorce. Do prdele. Třeba na další hru, pokud je to pravda, tak mě to sere, když už mám jindru téměř dohranýho. Je fakt, že já jsem tak v první čtvrtině, že by to ještě až tak moc nevadilo, kámo.
Tohle ve VR-ku myslím není, ale tohle ve VR-ku by nebylo vůbec špatný, kámo, to je pravda. Útok vražedných robertků. Robertku nebo robotu, nevím, co je to za bullshit, ale pak mě to teda párkrát vyděsilo. Ale už jsme pryč, kamarádi, už je klid, mír a pokoj. How do you even know what direction we're going in? Don't worry, I'm locked up to the navigator. Waiting for Theta should be a matter of minutes. Thought I was done for back there. Seems like the WoW is keeping the Curie from going into a catastrophic failure state. Nemělo by to? Are you talking about the black? Počkej, tady už není voda, nebo jsme ve vodě, nebo nejsme? What are they? They're a manifestation of a malfunctioning. Já si říkám, jestli ve vodě, jestli v ponorce. Jako je normální, že je voda, ale... Počkej, zjistíme to takhle. A, tak není dobrý. Co? Jaký holda, nebo... What the hell? OK, to mělo být asi teda součástí hry. Jo, výtečně, můžeme pokračovat. Kurva, kde to jsme? To není ta ponorka, ty vole, kde teďka jsme? Karlo se u toho zapotil, jako když zvedá 240 na mrtvolu. Když zvedám 240 na mrtvolu Kubu, tak to většinou jako mám vzadu motocross už téměř. U toho se moc nespotíš, u toho spíš jako umíráš, dostáš infarkt. Jo, jsme v té ponorce furt, dobrý. Nikdo se sem chce dostat? Hello, it's me. Hello, Brian. Ty vole, viděl jsi tady toho kraba? Hej, ten je drsnej. Dostali jsme stříbrnou trofej. Hello, it's me. Čau. Pohoda. Tak, hra uložená, a kde my to teďka jsme? Opět někde v podmořské krajině. Jako někteří roboti můžete vidět, že jsou hodní. Ten nás tady osvobodil, zachránil. Jsou ty koleje z metra. Se nevím, že to tady většině havaruje, ty vole. To je pičus. Stejně by to tady pod tou vodou chtělo nějakého obřího ktulu nebo prostě nějakou úplnou potvoru, ty vole. Já dám také hernou filmovou novinku. Film Metro 2033 zatím sfilmovan nebude. Důvod je ten, že producenti chtěli, aby byl děj v Americe metru, ale autor Dimitri chtěl, aby se to odehrávalo v ruském metru. No jasný, tam to i o ty frakce a podobně, že? Já jsem to teda slyšel na Vortexu, na livestreamu, a je to i hodně logický, ale tam. Hodně logický. Když si vezme, že by to mělo být jako delní koktěli, na Manhattanu v metru, jo, to ty vole, metro 2033 je právě o tom, že je to i v tom Rusku prostě, ta krajina, to Rusko, nevím, jako no. Tak na tom Vortexu, kámo. Ty vole, dějte si toho robota, ten je drsnej, jak nám pomáhá. Dave Petru, zraň tě, kámo. To je kámoš jak svině, ty vole. Dík. Good. Máme tady, kamarádi, dírku. Tak si dám ten prstík nebo celou pěc. Strčíme.
prekvapilo. Dobrý, všemu rozumím. Šachy? Her 1610. Tak krajina v metru 23 moc nebyla. Pozor, jestli zhrála to tak jako celkem, jo, tam bylo to Rusko jako a podobně, mně se prostě líbilo. Jak se ty pochcany šachy mají hrát? Hej, tak já jsem myslel, že si zahraju šachy a hovno. Teď mě ta hra ale fakt nasrala teda. Karol Svaně, zdravím tě. Dobrý. Tady je ukázaný metro. A do prdele koupelňák. Battleman. Pustíme vodu, nejde pustit voda. To je na hovno. Podmorské krajiny nejde pustit voda. Počkej, tak to je asi všechno. Dobrý. Pozor. Já jsem myslel, jo, tak nic. Tak tady asi jsme šli blbě, tak půjdeme dál. Kurva, si vždycky spletl tlačítka. Anténa. Delta. Tak jo, jdeme dál a uvidíme, jestli tady něco... Tenhle robot je hodnej nebo zlej? Žluto červený. Jako radši ho moc rád nebudem teda. Robote! Kurva, to je hodnej robot. Hodnej robot. Hodnej robotek. Děkuji. Ještě, že tě robote mám, na mou duši se z lesa ozývám. Ještě, že tě robote mám, s tebou mířím k výšinám. Tady je nějaký tlačítko, zmačkni ho. Stalo se něco? Fuck you, Akers, nebo co? Kam my máme dojít? Tady budu bloudit. Co mu je? Myslíte, že tohle ještě přežije? No, povrchový zranění, jako nic různýho a i tak. Tohle mi připomíná horor, ty vole The Thing, jak se tam v té brutální bouři vychříci orientovali podle
světel a těch drátů, jako těch lan, ne? Chodili podle těch lan. Uvidíme, kam dojdem. Ale teď jdeme po nějaké jako pofiderní cestě, takže snad dobrý. Ty pičo, tady je nějaký krabovský bukake. Necháme kraby krabama. Mám chuť stejnou. Hello. It's me. Hele, tablet, ty vole. Jo, pozor, to jsou fotky, takže dobrý. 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 Snad dobrý. Trošku krve. Co to kurva tam na ní zautočilo, nebo co? Radši to polož, ty vole. Tak, zase si teda strčíme prstíky. Tohle nepohodí. Dobrý. Jen dva prstíky dáme. Hned zase půjdeme. Pozor. Tohle půjde. Ja, ty vole. Já vůbec se někam mám dojít, ale ty vole. To je jak ve Slendermanovi, když hledáš ty vole ty. Ty kousky papíru. A ten film takový bullshit, kamarádi, jsem to, já nevím, měsíc zpátky viděl Slendermana. A to teda byla chujovina. Na to, jak ty horory mám poměrně rád, i když je to jako taková laciná lékačka, neříkám, že ne. Tak jakože mi to fakt baví. Tak ten film teda... Já jsem nevěděl, co sám se sebou, vole. Hello. Hey, you. Hey, you. A ty vole, co mám udělat? Ale si dáme signál. Tady jsou i nějaký čísla pochcaný. Počkej. Osmset. Čtyřicet. Já se jako přiznám, že... 840, 049. Já se přiznám, že jako přesně nevím, co to znamená, ty vole. Co si mám teď udělat? Tam jsou jako nějaký čísla. Hej, ví někdo, co mám tady udělat? Kamarádi, ještě se podívejte, ty vole, teda... Man,
Not in a good way either. I don't know, man. I just seem to keep things classy even when women aren't around. You know? Berlín maso nemůže. Vidím. No. Já nevím, jestli jsem tam jako měl něco udělat, anebo jenom zjistit ty hesla. Tady zase někdo ty vole rozlil kurva kečup. To jsou oči ty vole. Se už někdo na ten výhled asi nemohl dívat. To je pyramida tam dálí. A není to nějaká. Kudo, a zase ty šachy nemůžeme zahrát, ty vole. Píče, že bych tady vyklepl robota. Jsi dobrý v šachu? Hele, šachy jsem hrával jednu dobu celkem dost, hrál jsem dokonce i za školu. Ale jako šachy, šachisti. Ti, co hrajou šachy třeba závodně, nebo fakt jakože nějak hodně, tak ty mě jako vyklepnou. Ale většinou proti obyčejným hobbykům jsem většinou vyhrával. A jako hraju je, baví mě, ale jakože bych v tom byl nějak extra dobrý, to ne, ale obstojně to jakž takž hrát umím. V tu boudu. Tak kde jsme ještě nebyli? Tady ten plác je jakože fakt obrovský, ty vole. Jsou šachy na PS4, ale určitě jako někde budou v nějaké hře, jo, teďka. Samotná hra člověče nevím, ale možná i taková nějaká je, mám za to. Nějaký ches, čo, nevím co. Myslím, že ve storečku něco s šachama tam bylo. A nebo pokud nejsou přímo takový, tak určitě jako je nějaká hra, ve které jsou šachy jako minihra. Není to zrovna ty vole GTAčko, kámo, nebo... Ne GTAčko, ale v nějaké hře prostě šachy jako minihra byly. Tady jsme nahoru lezli. Začínám bloudit, no, ty vole. Začínám kamarádi regulérně bloudit. Kde jsme ještě nebyli? Co jsme ještě neudělali? Máme tam něco udělat fakt s těma číslama, ne? S těma rádiovýma píčovinama. Tady jsme byli. Control room, nebo nebyli? Byli. Byli. Tam je otevřeno. Takže ano. Tady je to rádio. Je. I've seen you with payload manager Alice Coster shows up. Co kurva? Asi nikdo teďka z vás tady, co kouká, tak neví, co mám nyní udělat, co? Co mám vít, kam mám jít, nebo co mám udělat? Tady jsme byli. Tady jsme byli.
ten otevřený prostor, ta otevřená krajina je fakt na hovno. Tady je prostě na prd... Delta. Tady je jako fakt na prd, že vám to ta mapa neukazuje, no. To je škoda. A když už ne, aspoň třeba co máte dělat? Prostě kam máte jít, no, anebo ať ti... Tady jsme byli, ne, tady jsme byli. A anténa, počkej, co? Signál něco 216. Kurva. 216. Ty vole, musím udělat něco tady s tímhle. Určitě. Pane, pomůžete mi? Nepomůže. Hej, ale to určitě bude něco tady. S tou anténou. Protože tady jsou... Ty vole, zepeliny. Kurva, proč jsou pod vodou zepeliny, jako prdele. Ale to je jedno, ale tady bylo něco s těmahle číslama. Kurva, kde byla ta anténa do prdele, ta byla velká, počkej, to šla vidět. Anténa byla velká, ale přes toho nevidím. To je hned tady vedle těch zeppelinů. 216. Tady to je, tady to je. Ty byla se slepej kokot. 216. Tak počkej, která je ta 216? Teď to máme na 216. Vám nepřeskočil to. 216. Anténa. Ne, do prdele. Zeppelin. Tak ještě zkusíme těch 049, já fakt nevím, jestli... Jako to je jasný, ty tam zadáš ten směr té antény, pak tam, jak kdyby můžeš to... ...840. Chce nějaké matematické čísla, vzorce, pičoviny. Takže ještě 0,49 teda. 840 se vůbec neozývá.
Bude to ono? Doufejme, že ano. Transport active. Unspecified cargo. Pozor! Zeppelin 41 incoming. My na to přece jen, kamarádi, vždycky přijdeme. Zeppeline, ty kurvo. Brutální. Hello. To vypadá trošku jako velryba, že? Jo, přišli jsme to. Tohle bylo celkem složitý, jako jo, ale... Kurva, nejsme blbý. Jedem. A teď přece musíme logicky na povrch. Chceme jít na povrch přece, ty vole. A neříkej, že ne. Každý zná tě tu. You think you can get us to Theta? It's a cargo transport. They use them for moving materials between the sites, anything that's too big for the shuttles. I'm sure it can carry us. That's all I'm going to do. I want to work. Come on. Oh, the tool chip is bust. Isn't that part of the Omni-Tool? Look who's been paying attention. I had to deal with that back at Upsilon. Then you know how it works. We need to get a new tool chip and switch it. Care to point me in the direction of the closest tool chip storage? I think it would be easier to just take one from a robot. Jako neříkám, že šel bych tomu bylo lepší. Knock a robot over the head and steal their chips. The toolbox over there says it has a stun baton. You could use that. Come on, I don't want to hurt anyone. Come on. Isn't this a bit much? Come on. It's just a robot, Simon. We're just robots. Sort of. I'll get us the chip. Co máme udělat? Co? Hrát šachy. Ne. Co to bylo, ty vole? Co to kurva bylo? I feel awful. The robots only appear intelligent. They're much more like dogs than humans. Temnej kedguben. Zrajím tě, temnej kedgubne. I don't want to hurt anything. Well, we need a tool chip. Temnej kedguben. Já jí mít asi budu hatch, ale nevím, ještě jsem tu nenainstaloval. Tak, když jsi... Co to kurva bylo zase? Když jsi tu hru už Aldo koupil, tak už to budeš pařit, ne? Hej, víte někdo, co mám teď, ty vole, co mám teďka udělat? Proč? Proč to dělám? Hej, já všechny ty roboty zabijím, chudák. Počkej, mám ho killnout, nebo? Už se z něho fajčí. Promiň. Omlouvám se. Fakt je mi to líto, omlouvám se. Dobrý. Hey Simon, don't be mad, okay? We really needed that chip. We'd be stuck here. To je tak, když nemám rád zeleninu, radši masíko. Temnej kedlub. To je pravda. But in this case, it had to be done. To mě bylo fakt líto toho robota, Kubo, neříkej, že ne. Takový kámoš ze vším nám pomáhal. Don't worry. They're dumber than rocks. You're the worst. It's just beginning to sink in. I mean, really sink in. I'm
a robot. Didn't we cover this already? He said no, and ever since I woke up at Upsilon, it just keeps suppressing it. Like my brain doesn't want me to think about it. It's really getting hard not to think about it. Yeah. Could you maybe hit that switch over there so we could get moving? Oh, yeah, sure. Dobrý. Zbytečně. A jeden. A plujeme ty vole na povrch. Na povrch chceme. Ne, my plujeme někam úplně do prdele. Vlastně nechápu, proč nevyplujeme. Nepodíváme se, co je na povrchu. A zjistíme, jestli pak to... Já nevím. Zatím všechno v pohodě. Hra se načítá nebo něco. Viděl jsem, že na jedné soutěži, co jsi byl, tak byl sponzor Zemako. To mě docela překvapilo, kousek od nich pracuju. No vidíš, to ani nevím, člověče, to ani nevím. Co se budeš dělat, až budou běžné domácí roboti, to se mu budeš také omlouvat, že ho dáš do sběru a kupuješ si novější model. Kámo, přesně, ale jo, úplně mě bude líto, se ho nezbavím. Human. Aliens. I mean, technically, I don't have any ears, no mouth. Christ, that's a weird thing to think about. I mean, I'm making sounds. I'm still saying things. You sure are. Okay. Your new body most likely has senses similar to those you had as a human. And your mind, only knowing one way to perceive the world, superimposes that skill set on top of your new features. So my mind is covering it up, pretending nothing's different. If it didn't, you'd probably be incapable of interacting with the world at all. And the stress would either kill you or make you go insane. So I've found a good balance between awareness and ignorance. Does that mean I shouldn't think about this stuff, or are my thoughts actually making me cope? Could I tip the balance by suddenly gaining some insight and... Už dokecejte, kurva. To je pochcaná pomalá vzducholoď. Tomáš, Petr, ty jedna GTC ze Zraňtě. Každý robot odchází do křemíkového... Do křemíkového nebe. Právě, roboti mají duši, víš co, jich se nemůžeš jen tak zbavit jako a zahodit je. Je musíš normálně pohřbit a podobně, prostě... No jen tak. Nerezaví lidi nemají duše. Jasně, Petr. Tak, konečně. Athena? Ne. Heta. Pusně, vole, už. Pusně. Počítá se to, až musím otevřít určitě. Jo, vzít si tuhle blbost, jasně. Já rád si nula, vzhledem k tomu, že v Arábii nebo kde dostal robot větší práva než ženská, tak u nich to bude pěkně v piči. A tak tam má všechno větší právo než ženská, ne? Tam nějaký, jako já nevím, no, ale to tady radši neřešme. Jo, rybičky tady dělají stín. Dobrý, tohle necháme. Medzainus 365, zdravím tě, jak to šlape. Pokud myslíš tuhle hru, tak pomalu se posouváme. Ty vole, číslo 5 žije. We haven't met before. Regulérní číslo 5 žije. I think we're safe. Oh, I was so worried something had gone wrong. So, Jim. What's your name? Robin Bass.
Theta Field Service Technician. Nice to meet you, Robin. How did you get here? I got scanned, like the others. And then... Jako nejseš nejlepší kondici, kámo, Robine, nebo jak se jmenuješ. I can't remember that part. How does that work? Did dying get you into the Ark? Wow, you're definitely not from Theta. Let me guess, Omicron? Wasn't sure Catherine would be able to scan you guys. You're lucky. Mě by mě zajímalo, jak tam spolu můžou mluvit, jestli má teda nějaký sluchátka v uších, nebo já nevím, že pod vodou moc kecat nejde, že jo? Tak jsem velký zrádce, zradil jsem tramvaj, aby měnili za bus. Počkej. Tome, ty... Jako teďka budeš autobusák, řidič autobusu, tak to je těžší, ne? Přece jen jako tramvaják, ty vole, aspoň nemusíš zatáčet. Ne? Tam máš jen ty vole dopředu, dozadu. A autobus to přece jenom je jako větší dřina, ne? Makačka jedno s druhým. Nebo ne, jako, nevím. Tak logicky asi jo, ne? Dobře. Vole, vůbec nevím, co jsem udělal. Ty vole, to je jak trpasličí brána z Hobita, vole. Kurva, tam musí být něco sakra cenýho, že je to tak uzamčený. Já si vezmu tady štít. Tak asi aby. Jeník Jinda, zdravím tě. Jo, je, ale baví mě to víc. Jako jezdit autobusem. Jo, však jako jasný, proč ne? Dostali jsme další stříbrnou trofej. Hovno, odvodňujeme, kamarádi. Tam je kamera. Vítečně. Tak otevř tu boudu. No, sláva. Hello? Anyone there? Hello. It's me. Well, Catherine, we found Theta. Hello. It's me. Co myslíte, že je tam nějaký člověk a to je nějaká židle, ty vole. Takhle podobně to vypadá, když odvodňuješ ty, že? No, prakticky jo. Filipčeno, zdravím tě. Co kurva. A jdu k tobě zrelaxovat, to jsem rád, i když už za chviličku budeme končit, teda bohužel. Ale jinak vážím si toho, že ke mně chodíš třeba zrelaxovat, odpočinout si a podobně. A já se tady kolikrát mezi tím pěkně nervuju. Já už vím, co mám udělat. Dívejte se, kamarádi. Tak. Tohle. To půjde. Výdečně. We're here. We're here. Okay, great. Time to hijack ourselves a submarine.
There will be nothing stopping us when we have done that. You guys sure have a lot of machines and vehicles down here. What makes this one so special? It's the only transport that can go into the abyss without cracking like a can of soup. Pepiku, zdravím tě, kámo, zdravím tě, kamaráde. Down the abyss in the first place. That's a good question. I suppose they did it the hard way and just walked. Didn't realize that was an option. Kath, what's it like inside the Ark? Is it like a movie or a virtual reality? Vidíš, už se ptá, ty vole. Like real life, but slightly better. Pleasant temperature, clean air. Prostě jestli nejsme na nějaké virtuální realitě, nebo ty vole v nějakém filmu. O filmu, to je debilní otázka. Luke, zdravím tě, kámo, zdravím tě. Yes, attached to a probe fueled by solar panels that could survive for thousands of years. That's amazing. It's amazing. Thinking about the Earth being what it is and us setting out to save the final remains of humanity, it's heroic. At least it feels worth doing. Ještě jednou tě, Luke, zdravím. Here we go. Ty jo, koukám, Carlos, že ty bys měl začít hrát kolem té desáté. To ti sem chodí lidi. To je jak kdy, kámo, ale víš co, tam nejde o to třeba, jak vidí to vyšlo skrz lidi, tak to vychází skrz mě. Víš co? We need a security sector. How bad is it? It's we don't write these things down type of bad. Maybe someone's still around who can tell us what it is. Sure, let's go with that. I'll just unlock the other doors for you, so you can explore the station. Jo, jo, jasný. We need to find someone who knows the cipher. It's the only way to fire up the Dunbat. Kurva, to je podobný počet, jaký jsem měl já, ty vole. Alespoň vzhledově. Mapa. Ty vole, tady to bude nějaký pochcaný bludiště, já už to vidím. Why abandon the gate? In the habitat? That's so strange. I don't like this at all. Jasný, Luke, v pohodě, kámo, v pohodě. Však lepší pozdravit dvakrát než ani jednou, že jo? Hovno. Tady je to tak, ty vole, vymakaný, jo, vypracovaný, ty vole. OK. Já doufám, že teď už nám budou otevřít tyhle dveře. Počkat, já vlastně nemám ten, ty vole. Co mám teďka udělat? Tady na té druhé... Aha, aha, aha. Hlásí se nám Praha. Nemám rád tmu, vidíte? Výtečně. A tady asi nic. Samozřejmě, že už jsem viděl trailer na Avengers Endgame hnedka první den, hnedka první hodinu, co to vyšlo. Tak jsem to samozřejmě viděl. Pičo, tohle nesnáším, ty vole. Druhá jízdu. Jdem se radši teda podívat tady. Tady bude zamčeno. Pozor, tak ne? Pána. This is where I did my scan and all the others, I suppose. A co na to říkám? Tak tahle první ukázka, teaser, nebo jak se tomu říká, nám zatím toho moc neukázalo. Jako uvidíme, ale víš co, to, že na ten film do kina půjdu hned ten premiér a jedno s druhým, to je přece snad jasný, vole. Co tady kurva děje? David Munchie. What is this? Hey, vůbec nevím, co tady teďka mačkám. Kath, what is this? Why do you have a file of me? You are one of Dr. Munchie's templates. A legacy scan. A tak snad dobrý. He's dead, Kath. The real Simon is dead. And I'm a replica of that scan Munchie did, thinking he's Simon. What did you expect? I don't know. I don't know what I was hoping for. An explanation? Maybe an apology? Hello. Oh, I'm sorry. Not from you. Well,
Strasky? I deleted the phone because I hope that'll be the last time I suffer through this place. Ready to move on? Yeah. Let's go. Vůbec nevím, co jsem tady pomačkal, ale snad jsem nic neposral. Welcome to my place, dobře. Taky tady uděláme bordel. Hey, error, kurva. Kdo ví, jak ta ukázka odpovídá tomu, co bude nakonec ve filmu, můžou nás knětát za nos. To Marvel, kámo, dělá velice často, jo? To jako dělá velice často. Do kina na Captain Marvel samozřejmě půjdu na 100%. Půjdu určitě, protože Captain Marvel má prostě mět obrovskou úlohu právě v Avengerech. Možná to bude nejsilnější Avenger, že jo? Kurva. Damaged. Fast. Jo, tady mám najít něco, jako co funguje. Broken. Dobře. No tak, jedna přece nemůže být rozbitá. Tady myslím, že to bude určitě ta poslední, co najdu. Oh, tady je. An intact memory chip. If we're lucky, we might be able to extract the cipher from it. Tome, díky moc za 45 bitů, kámo. Díky moc, kamaráde, vážím si toho. Počkej, kam to máme narvat? Hej, jestli půjdu do kina na Lvýho krále, to nevím, protože bych u toho možná řval, vole. Já zbožňuji Lvýho krále, jako tu pohádku, že od Walt Disney. A hej, to bude tak smutný, víš co? To, ty vole, fakt nevím. To fakt to bude smutný, já už ty vole, už to vidím. Hele, tak snad teda máme i teďka tady dál, tam se mi moc nelíbilo, ale půjdeme teda nakonec i sem. Piče, znova to udělala, co se znova lekl, kokot. S dětmi běžte celá rodina. No třeba jo, když bude trapný, až mě uvidí všetci brečet. Pozor, jsme v koupelně, u pana koupelňáka doma. Dobrý. Dobrý. Hej, tak, jak to zůstane zasnutý, ta pičovina. Mentioned struggling with something called a proxy. The proxy we killed was blind, just like Akers, but it listens. Tome, díky moc za dalších 130 bitů, díky moc, kámo. Not sure, it seems to be human enough to pass for a crew member at a distance. Bity samozřejmě využijeme na nové Gamesy. Keep my eyes open. Keep my eyes open. Dobře. Přiznám si, že jsem trošku ztracen. Tady dolů jít nejde. Tady jsme v prdeli. Nahoru taky ne. A ta ukázka na Lvýho krále je také luxusní. Já u filmu rád bulím, musím si vzít to z kapesníku. Hej, ale tak já taky nic proti tomu nemám, když ten film je dojemnej, fakt jako krásný, pěkný, ale nikdo mě u toho nesmí vidět, víš co? No do prdele. To je vězení. It's a template that has an intelligence capsule for the exit to the device. So if I wanted to build AI, I wouldn't have to reinvent a whole model. I would be able to focus on the things that the AI is to be used for. Is every AI self-aware? Do they also think they're Simon? What? No, Simon, don't worry. It's not like we just put people into robots and machinery and let them run free.
That'd be really cruel. It doesn't work like that. Or at least it didn't used to work like that. Truly sentient machines, thinking they are people, is definitely... Okay. But you kept them sentient for the Ark. Yes, and I basically had to invent the method. Ah, to budou další fotky. A tak ne. To je jenom deník. Pičoviny, proto porušuje záležitou. Dobře, to nějaký mechanik nebo něco. Dobrý, můžeme jít dál. OK. Zase kečup, vole, a ještě ty vole. Co je to za hnusný zvuk? Hej, tady už dlouho se nic nedělo, vole, vám říkám, že teďka se posadem strachy. Dobře. So, you're not worried that there are other Simons or Catherines running around out there? Now I am. Geez, Simon, some thoughts are better left alone. Tady se teď něco kurva stane. Hele, Luke, tohle se ti bude líbit. Tady se léčí takovým zvláštním stylem. To se ti bude, Luke, líbit. Koukej. Když se tam strká jenom prstík, teď už se tam strká celá ruka. Kečupy byl hranolky teprve přinesou. No tak pak vidíš, že ti roboti nejsou úplně takový hajzlí. I need it, okay? I wouldn't have made it this far without it. Hey, co se kurva děje? Co se kurva děje? Jdu dobře nebo blbě? Já mám jen tu kartu. A tady všude, teď jako tam jsem se vracel. Dobře. Tady jsem byl naposled. A tady nikam nemůžem. Ne, tohle taky rozbit nejde. Takže se asi musíme vrátit. Dobře. Tady do těch schodů nemůžeme ani nahoru, ani dolů. Tady jsou už jenom záchody. Tak to jsem z toho jel. No, I mean the real Simon, the human Simon. Going by your reactions, I'd say you can play yourself. Ne. My jsme měli nějaký ten zmražený té. Posledně jsem byl v kyně úplně sám na filmu Creed 2, tak to byla pohoda. A tom jsem ještě nebyl kam. Já jsem byl teďka na tom hororu a ten teda byl nic moc, ale to jste mohli vidět mé recenzí. Koho by to samozřejmě zajímalo. No.
Tady další kečup. Hele, a odsaď jsme vzali ty zmrzlý blbosti. Ví někdo, co máme udělat? My se vždycky dostaneme do pasáže. Kde jsme pak ty vole ztraceni? Tady to je ta virtuální realita. Do tohohle jsme si sedli naposled. Pak jsme se probudili vlastně tady v té hlubině, ale očividně teď do toho znovu sedat nemáme. Hele, ví někdo, co mám teďka udělat? Mám se teď úplně vrátit, nebo? Možná už bude otevřít tahle brána. Mě nenapadlo, vidíte? To by mohlo být i ono. No, tak ne. Ale my jsme, počkej, my máme teď ten kód, nemáme tu blbost. To možná jsme, jo, tu jsem odsaď, kamarádi, a bude to, dívejte se. Don't worry, I'll take care of it. Go downstairs and reset the router. Aha, tak my máme něco dole a něco resetovat. Aha. Go downstairs and reset the router. Jasný. Go downstairs and reset the router. Go downstairs. Downstairs. Dolu někam a něco resetovat. Aha. Aha. Dobrý, tady to vypadá mírumilovně, to je takový, co to do piče bylo, takový mírumilovný sklepík. Hra se ukládá, dobře. Slepá ulička, ten zvuk se mi tady vůbec nelíbí. Pičo, vole! Co je tohle za zamašku? Proč tady zase blbne ten obraz, kurva? Vždycky, když začne blbnout ten obraz, tak to znamená, že jsme v prdeli, vole, že se něco blíží. Kamarádi, z toho nemám dobrý pocit. Maruško, víš co, já tě nebudu trápit, já jdu radši pryč. Tady byly ještě jedny dveře. Já se letám dveří, vole, se dobré. Co je to za zvuk? Co je to kurva za zvuk? To dělá tady tenhle? Asi ne, co? Běžte s těma zvukama do prdele. Tady to je schválně takový pochcený bludiště, tyhle. Fuj. Zmačkni něco nebo udělej něco.
place these rusted rooms. Čet vteřin, to si děláš prdel. Já se tady budu jak čurák kolem něho pobíhat. Tady vidíme jeho stín. Neřví, vole. 15 vteřin ještě. Přestaň řvat, demente. Kurva. Co to zmačkuju znova? A to je jako... Nevšimej si mě. Neříkej mi, že tam znamená půjde ty 40 vteřin. Já jsem pustil. Hej, co mám pak zmačknout, ty vole, nebo co mám udělat? Že je to takovej kůň, ty vole. Jaký si chodící penis, nebo co to je. Jak ještě dlouho? Ty vole, ještě kurva 20 vteřin. Kolik ještě? 10 vteřin. Já už to chápu. Já to mám zmačknout v tom čase, ne, ty vole. Já tam čekám, než to odbíde, já to mám určitě zmačknout v tom mezičase. Idiot jsem, ty vole. A je to. Přesně tak. To je ono? To je všechno? To je prdele. Utíkej. Nevšímej si jich. Prostě utíkej, ty vole, foriste. Já si nepamatuju, kudma jsem šel. Jdu dobře? A jsem ve slepé uličce, vole. Jsem dobře. Pojď. Hej, je tohle všechno, nebo tady ještě mám něco zmačknout někde, nebo něco? Ale server jsem nahodil, ne? Byla tam napsaný, že je to online. Takže já doufám, že už teďka můžu jít jenom chvíličku nahoru. Nebo ne? Ty vole, že by. Dobrý, hudba už se uklidnila. Nebo škodit, to jdeme špatně.
Tohle ale bylo nervy. Teď by se potřebovali zase nějakou dírku, kam by se mohli strčit prstík, anebo celou pěst a vyléčit se. We should try running a simulation from the chip you found. Someone must know the cipher. Run a simulation from the chip you found. Run a simulation from the chip you found. Run a simulation. Počkej, že si mám jít sednout tam do té blbosti, aby mě to našlo cheat, nebo co? No, no tím pádem tady jestli ještě nepůjdem. Prtele, vole. Jestli jsem pochopil dobře, co Maruška říkala, takže mi to má najít cheat. Si nakonec fakt si půjdu sednout do té virtuální reality, ty vole. Počkej, počkej, to teďka jdeme blbě. Takže senka. Tady. Ty vole, nemůžu si tam sednout. Kurva. To mám nejdřív nějak rozchodit nebo něco. Fakt. Na židle. Tady už jsem. Hej, tak co mám udělat, ty vole? Find chip, vole, co si. Máme jít za chipem a Dalem, nebo co? Od tady teda. Insert. Jo. Výtečně. Počkej, co mám tady udělat, ty vole? Patos, vole, pochcený. That one won't work either. Look for security people like Kronstadt or Strohmeyer. Ty vole. Jako, ale ještě vždycky na to. Vždycky na. What are we doing exactly? We're gonna have a talk. Co to kurva je? That wasn't so bad. Strohmeyer really got me worked up, bastard. What? What happened? Where did everyone go? Don't be afraid. Chun? What happened? I can't see anything. There's nothing here. It's okay. It's all a part of the scan. No, no, that's a lie. You're lying. Mr. Wan, I need you to stay calm. No. Well, why are you doing this to me? I trusted you, Chun. I trusted you! Did we just bring that guy to life? I mean, he's a perfect scan, meant for the Ark. He's the real deal. And we turned him off. Took it all away again. I really thought that was gonna work. Maybe we can try again. Wait! Simon, you just reset the simulation. Dobrý, už jsme to viděli po několikrát. Simon, what the hell? We need to do this. Dobře, a co teď?
Teď už se teda můžeme vrátit, nebo? Tady to asi nikam nestrčíme, tam ne. Tak zřejmě ano. Pak tedy zřejmě OK. Tady je naše dírka na zlepšení nálady. No, výtečně. A to prdele, radši zdrhej. Tak. To bychom měli. Kam máme jít? Zase mám něco najít, ty vole, na té prdeli. Zase máme něco najít. Zdravím, Carlos, hodil bys mi poradit nějakou hru, která je o druhé světové vojně, teda jsem zkoušel si říct poradit nějaký hry. Kámo, z druhé světové, tak tam máš ten Call of Duty, teďka ten nový Battlefield je z první nebo z druhé, klasický střelečky, víš co. Nejlepší hry na PlayStation jsou prostě Uncharted, God of War, Last of Us a takový, ty exkluzivky, ty jsou fakt nejlepší. Každopádně, kamarádi, my budeme pro dnešek končit, jedeme už hodinu a 40 minut bez pár drobnej. Zase jsme se u toho sekli, zase jsme se ale posunuli poměrně o dost. No a uvidíme, jestli zítra nebo v nejbližších dnech budeme opět pokračovat v tomto, nebo dáme nějakou jinou gamesu. Těch her teďka jako pár máme, že ano. Ale tohle mě fakt jako chytne a ty vole drží. Když občas se sekneme, ale vždycky se posuneme. A dneska teda jsme se párkrát hodně jako želekli. Ještě jednou, kamarádi, díky moc, mějte se, užijte si zbytek večera a noci a zase tady příště. Ahoj, čau, čau. Grafix. Matrix. Crucifix.